Tak dámy a pánové, já vás večer srdečně vítám na další výstavě v řadě, tentokrát 17. výstavě v této galerii, tedy galerii Café Lese. A dnes večer bych zde ráda představila Kristýnku Šermovou a Jana Zidvíka a jejich fotografický projekt. Výstava celá se jmenuje Ona bouře a ona bouřka, třeba ona strom, takže to je naopak, Ona bouřka, on strom, což poměrně dobře už napovídá, že se bude jednat o jakési přírodní živly. Tento cyklus jsou to černobílé analogové fotografie, focené během to je přátelé moje, až se odkloní od drát. Dobrý Lukáš. Já počkám. Vem ho do sklepa na koncert. Žádnej cítám. On už je unavený. To je naší aktivity dnešní. Takže jsou to černobílé analogové fotografie, které byly foceny během 2 let na Šumavě a původní inspirace byla sutkem a potom jedna z inspirací a potom tedy performance pana Šejna s tím, že tedy mě to ještě připomnělo takové váchalovské konspirace. Já asi v tenhle okamžik předám tady slovo Kristýnce a Honzovi, oni vám k tomu dozajisté řeknou ještě víc. Já začnu tady dorazit. No, tak děkujeme, že jste přišli v takovém hojném počtu. A co tomu říct? Asi nějak teda řeknu, jak to vznikalo, ten soubor, ve stručnosti. Takže úplně na začátku byla taková série fotek právě ze Šumavy, z takového ležního, temného lesa, která byla taková ponurá až depresivní. A postupem času jsme to vlastně doplňovali. Začaly se nám tam objevovat ty postavy, které tam vidíte. A které ty fotky jakoby rozjasnily a přinesly do nich takovou nějakou možná lidskost nebo takovou jako teplejší atmosféru. A zároveň vlastně jak ty postavy se pohybovaly po tom lese, tak nejenom teda, že se objevovaly na těch fotkách, ale i ten les jakoby zpětně ovlivňoval ty postavy, takže oni potom vlastně, když tam leželi nebo běhali nebo cokoliv tam dělali, tak do sebe nasávali tu atmosféru toho lesa a tu vůni toho jehličí a ty struktury kůry a těch lesních věcí. A mělo to na ně takový zajímavý efekt, že se dostali jakoby z toho nějakého fádního nebo standardního světa do takového jiného světa. No, to je vlastně všechno. Takže mělo to takový jako pěkný pozitivní účinek, takže vám třeba můžeme doporučit na základě této zkušenosti, když budete chtít zažít něco pěkného nebo něco intenzivního, tak nemusíte chodit sami nakupovat nebo nemusíte dělat nějaký extrémní sporty, ale třeba když se slečete a budete běhat po lese, to je rovně účinek. No, takže to byla druhá fáze. A třetí fáze byla vlastně fáze výběru těch fotek, kterou teda ve finále pro nás dělal fotograf Karel Tuma, který tady měl být, ale rozhodl se, že pojede stopem na vernisáž, takže ještě na cestě. Ale dorazí za půl hodiny, protože to má jako vymýšlet. Takže dorazí, tak ten dělal ten výběr a to umístění těch jednotlivých fotek. No, tak jo, děkuju, to je asi velmi všechno. Kristýna, co? Já nevím, co bych k tomu ještě doplnila, tak já myslím, že Šumava sama o sobě jakoby skýtá takový
prostředí, který pro nás, pro všechny představuje jistý druh atmosféry, takového pralesa, přirozenosti. A nám poskyt takový biotop k tomu, aby se tam člověk odložil jakýkoliv jako nějaký přetvářky, cokoliv, co nás v životě jakoby trápí nebo nutí nějak jako fungovat ve společnosti, takže určitě uvolnění a takový ten pocit té dotekové zkušenosti, kdy si položíte nohu do mokrého lišejníku nebo do mechu, je naprosto k nezaplacení. Takže jak už říkal Honzík, tak to je to takový návod jako, pro to, aby jsme si zbystřili smysly a tak trochu jako přišli na jiné myšlenky, takže určitě tohle a pak Máchala už tady Helen zmiňovala a je to takový trošku temnější, taky určitě jsme se nemohli vyhnout, nebo my jsme obeznámeni s tím, co Šumava zažila, ať už to byly přechody přes hranice za totality, nebo pochody Židů za druhé světové války, takže to všechno určitě ten les nás jakoby probudil. Takže to je taková trošku jakoby temnější verze tady toho našeho projektu a to asi je tak všechno. Můžete si v tom najít, co chcete. Ještě možná dodala, že Honza je od podstaty fotograf, zatímco Kristýnka je malířka tedy a fotografii využívá především k tomu, aby si dělala fotografické záznamy, deníky, inspirace, vlastně možná, což je hrozně zajímavý, že jsem tady měla několik, nebo minimálně dva fotografy, kteří fotí, tak, aby to bylo jakože malba. Zatímco teda Kristýnka to máme tu lehce opozitní v tom, že ona si fotí fotografie jako záznam něčeho, co potom bude třeba přenášet zase na plán. Mě pomáhá si to vybavit v ateliéru. Je to taková zpětná nebo z jiných vernisáží výstav. Já jim tímto moc krát poděkuji za to, že uspořádali výstavu. Tandem jsme tu ještě neměli, to je příjemné. Ještě bych dnes velmi ráda přivítala Teresku Špinkovou, která vám zahraje, řekne vám přesně, co si pamatuju, že to je Bach, což už sama to Je to Johann Sebastian Bach a je to Preludium ke světivému. Takže vám děkuju za pozornost, přeju vám krásný večer, poslechněte si Teresku a zde potom prosím čerstvě.